Ahojda, já jsem Jirka a vítám vás už u 16. dílu z mé Let's Play série z Minecraftu, z mého království. A dneska, jak jsem vám sliboval v minulém díle, se podíváme do Netheru, aby jsme začali s Blaze Farmou. Mám pocit, že to nestihneme všechno dneska, ale uvidíme. Jinak, co chci teďka udělat, tak je, že si oenchantuju tenhle armor. Hodně z vás mi psal, ať se odenchantuju, mám jenom level 30, takže Fire Protection 3 a Horns 2. Nevím, co dělat Horns, ale Fire Protection 3 určitě dobrá. A super. A chtěl jsem říct, že vám děkuju za komentáře, které byly pod minulým videem, kde jsem dostavoval první a druhý patro v mý hostinci. Psali jste, že se vám to líbí, psali jste, že by bylo dobrý, kdybych si tam nahoře udělal apartmán místo té noclehárny pro chudý, což mě přišlo jako dobrý nápad a asi to předělám, asi tam udělám fakt nějaký jakoby novomanželský třeba pokoj nebo něco takového. Prostě velký luxusní apartmán. A jinak jste mi ještě psali, to bylo vtipný komentář, nevím, kdo už to byl, ale někdo mi tam napsal komentář, že můj kůň měl diamantový brnění dřív než já, což je samozřejmě pravda. Tak a já teďka nevím. Ty, dlouho jsem tady nebyl a co tady děláte, holky? No dobrá, jestli jste se přišli do Netheru, tak pojďte. Welcome ladies. Tak pojď. Tady se můžeš projít normálně. No, tady se ti bude líbit. Běž, no. Co to zase bylo? Běž. Tady pojď. No, šup. Holky, vy jste tady dvě spolu, jo? Čau. Ježiš, ty spadlas. Ajajaj, to se občas nedrůstává. A koukám, že tobě už tady nelíbí, co? Najednou si na odchodu. Najednou jdeš zpátky domů do normálního světa. Běž. OK. Dobrý, tak to ať se jí pohraje s tím, jak chce ona. Jinak, já teda popravdě řečeno nevím, kde je ta fortresa přesně. Tak mi tady hlídej ovečko aspoň, ale mělo by to být někde kousek, jste psali. Takže, já nevím, jak rychle to najdu, jestli to bude rychlovka, tak dám střih a ohlásím se, až budu o té... Teda jestli to bude trvat dlouho, tak dám střih a ohlásím se, až budu o té fortresy a jestli to bude hned, tak to ani stříhat nebudu. Tak, je to hned, protože to tady, takže to ani stříhat nebudu a... jsem ani nedopověděl a už jsem mohl to. Tak, já se tady prokopu. Jo, to už bych mohl přežít, ne? Tak. OK. A tady je to ucpaný. Ježiši Kriste, ty pigmeni. Tak, dojím se. A mně vůbec nedošlo v minulém díle, že já vlastně nemám vůbec prozkoumanou tu fortezu, protože to teďka i trošku seká. Protože to furt načítává, tak může se stát, že budu mít menší lagy teďka při načítání a musím hlavně vůbec ten Blaze Spawner najít, což měl by tady být jeden až dva. Wow. Co ten slime? To ani neznám pořádně. No, OK. Tak, si mě gásta, ale toho já nechci. Bych potřeboval ten spawner. No, jinak hraju na normál. Ne, na hard. Oj. Tak na, hraju na normál. Tak. Nevím, proč jsem měl hard. A doufám teda, že to někdy objevíme, no. Ale bych si měl dávat určitě teda, abych se nestratil, jo. Protože to je největší chyba, nebo největší zlo tady v tom Netheru je to, že člověk si zapomene dávat torček, je tady světlo. A potom vlastně se ztratí na základě toho. No, já bych to viděl tak, že v dnešním díle to bude o tom, že objevíme ten spawner, že to bude dlouho trvat, než ho objevím. Pokud to bude rychle, tak bych udělal střih. Připravil bych si všechen potřebný materiál za kamerou. Vyrobil bych si důležité věci a... Oj, teď jsem myslím slyšel spawner, ne? To byl zvuk spawneru. Nebo se pletu. A jako už začínám být, jo, je tady. OK, tak rychle k tomu. Já nemám luk, ale. OK, takže rychle tady osvítit.
tebe zabijem. Pojď. Ježiši Kriste, pojď rychle. Tady to zadělám celý, ať tady nikdo nepadne, hlavně já teda. Tak, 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 neměli byste ji spawnovat. Až tam na to místo, kde se vlastně pořád spawnovat můžou, tak, tak. Oni potřebují fakt hodně světla, aby se nespawnovali a nevím, jestli se spawnujou ve výšce, že potřebují 3 kostky. Ale super, tyjo, tak jsme to našli rychle. Teď jde o to, jak daleko je to od spawnu, takže já teďka udělám to, že... Já bych tady ještě prolezl, já bych se tady ještě podíval v okolí. Tady to takhle zadělám. Vlastně to pak budeme asi ničit, tak, ale ať je to... Ty parchante. Ať je to tady bezpečný. Takže ještě takhle zadělám, tak by to mělo být v pohodě. Snad. Tady jsem to udělal blbě. Tak, tak, tak. OK. Tohle stejně potřebuji vytěžit. Tak, teďka už by to mělo být tady dobrý. Tak jo. A já se tady ještě podívám teda, jestli náhodou... No, abych to pak našel, ale... No, snad to najdu. Jestli náhodou tady není ještě jeden spawner, že bychom udělali... Ze dvou spawnerů rovnou. Ale to by byla velká náhoda. Mhm. Je tady. Je tady další spawner. Tak pojďte, pojďte. Saláti. Pojďte vy saláti. Tak mám diamanty, ale se vás nebojím. No. Ty jo, takže to bude trošku náročnější, než jsem čekal. OK, takže... Celý to tady osvítím zase samozřejmě, už nemám torčky, takže to musím zadělat. Tak, tady to zadělám. Ty blaze jsou fakt nepříjemný. OK. Ale blaze rody máme, super. Někdo mi psal, ať si udělám, ať jdu do endu, zabiju draka, ať si dám enderman farmu. To si taky udělám, ale mně prostě se ta Blaze farma líbí a chtěl bych si ji udělat přední nebo dřív. Takže tak, takže proto. Jaj. Nezapaluj mě furt. Nemůžu nějaký ty točky vzít, ale jich nemusí tolik. Tyjo, tady se spavne zase na těch schodech, přesně jak jsem to čekal, že tady v těch schodech je to málo osvícený. Tak. OK, zaděláme to. Tyjo, super. Takže mám dva spawnery, což znamená, že by mi to mohlo vyjít. To, co jsem chtěl. A to je to, že bych spojil ty dva spawnery dohromady, protože... V nedru samozřejmě nejde položit voda, jo, nejde dát voda na zem, voda se vypaří, prostě zmizí. Takže se to musí dát tím způsobem, že jako doprava těch blazů potom slouží vlastně, tady to můžu odkopat si myslím, ještě tyhle točky, tak. Dáte přesně na ty schody, kde se tady spawnuje. Tak. A vlastně jako doprava se používá láva, která vlastně zamezí tomu, aby to, nebo která vlastně jakoby nahradí tu vodu a může se potom díky ní krásně dopravovat ty, no, však vy víte, ty blazové. Dobře, OK, jeden spawner máme tady, druhý spawner je tady. To znamená, že někde tamhle uprostřed by to jakoby stýkalo dohromady, ta láva, a tam by se mi potkávala a vlastně by mě se tam spawnovalo, přesouvalo dvakrát víc blazů než normálně, kdybych ji udělal jenom jednoduše. Tak, co já ale teďka chci tady udělat je to, že se chci dostat tady nějak nahoru a zjistit, kde jsem, což asi takhle nezjistím, takže budu muset kopat nad sebe. No nic, dobrá tedy, takže
Tohle bych měl mít jako asi nějaký styčný bod. Takže já použiju tady ty, nakopu si tady, natížím si tady nějaký ty netherreky. Říkám to správně, netherrek, jo. OK. Tak tady si nějaký natěžím, bublinková folie. Kdo viděl, nevím kolikátý díl, tak si určitě vzpomene. A tak, to by mohlo stačit. OK, super. Tak dám si tady nějaký steak, ty mám rád. Tak OK, super. Pojďme. Tak kde to je? Tady je jeden a tady je... tady je druhý. Jo, takže já tady budu takhle kopat nad sebe. No, dobrá. Uvidíme, jestli to nějak zvládnu, jestli se nade mnou nebude náhodou láva, to by bylo docela problém. Musím dávat pozor. Jo, tady v tom nedru byste měli vidět dobře. Tady by mělo být to osvětlení jako v pohodě. No, nenašli jsme žádný truhly ale v nedru, nebo v fortrese. Což je zajímavý a zvláštní, protože ty truhly by tady samozřejmě měly být. A v těch truhlách se může schovávat i diamantový armor na koně, různý sedla a další věci. Super, tak. Jak je to daleko od mýho? Když tady udělám takhle. Abych to pak poznal, tak si tady udělám takhle. Vyvýšeninu. Jo, a tam jsem myslím přišel, ne? To znamená, že já mám... No, pane jo. Tady to nenajdu nikdy. Tady je hrozně moc glowstoneu a kvarcu, takže tady jsem nebyl. Tady jsem určitě nebyl. Ale možná tady? Ne. Movida. Tak to ještě nebude tak jednoduchý. Ježiši, malej pigmen! Nazdar! Nazdar, kluku! Malý pigmeni jsou srandovní, no. Ale asi stejně k ničemu jako normální klasický pigmen. Oj! Co lekl teďka úplně. Tyjo, ta fortress je tady celá jakoby zasazená do tady té země. Ale nikde... Láva tady teče jako prase, ale nikde nevidím, kudy jsem se sem dostal. No, to bude ještě zajímavý. Jo, Nether to je kouzelný svět. Tam vždycky najdete cestu tam, ale už ne zpět. Jo, má skládám rýmy. Tak. Já bych si mohl dát nějaký směrovky nebo ukazatel, kudy mám jít, ale... Takže tady se hledám. Tak. Bych to pak viděl. Pak se nehledal zpátky ten komín svůj tam. Dva spawny u sebe, já myslím, že by to mělo vidět, že jsou docela dost blízko k sobě. Dost blízko sebe, takže by to mělo vidět. A tady je vstup do fortresy. Asi jsme na nějakém podobném místě začínali. Ale podle toho, že tady není žádný. Tam jsou taky ti. Tak tam vás ještě vrátím, moment. Ještě moment, ještě moment. Ještě to bude, tyjo, to bude ještě akční díl.
Dneska to bude zase akční díl, paráda, to máte rádi. Ten má vždycky nejvíc lajků. Ale nemám meč, tam ne, nemám luk, takže... Nevím, jak se jim tady. Pojďte za mnou, pojďte si po mně. To znamená, že tady je nějaký další spawner ještě. Tady někde. Ale já už nemám torčky stejně, takže nevím, co tam budu dělat. Když ho najdu. Tady někde musí třeba někde další spawner, podle mě. No, tak můžu vám říct, že jsem se dost dobře ztratil. Jirko, Jirko, ty jsi ale nešiká. Wow. To je nejspouné náhodou. Tady ty nesmysly zatím nepotřebujeme. To je pokud se nepletu na potiony totiž. A já nevím, kdy to vidíte, jo, ale tady hrozně moc teda chodeb. No, to jsem teda zjedevej, kam. Mhm, jasně. Ty jo. Tak to bude ještě sranda. Tady jsme nešli, tady jsem přišel z vrchu od těch. Tak co je tady dole? Jasně, tady je taková, ale ten vyrobil zkratku. My jsme si v nějakým jiným patře totiž. Jo, tady to končí prostě. OK, tak půjdeme zpátky do horního patra, ale to teda nevím, jestli takhle rozbombardovaný nebo jestli takhle rozsáhlý, naopak to má být normálně. Opravdu netuším. Fortressy jsem nikdy ve svém let's play, když jsem hrál single player, pořádně neprolízal. Takže netuším. Tady by měl být ten... Jo. Kaž, já si nemůžu, jak se to jmenuje, tady ty. Nedrvard, jo. Nedrvard. Tak zasadíme zpátky, dvě si můžeme vzít na ukázku. Tady je co? Proč tady je takhle blbě vygenerovaný? Dobře, OK. Hele, torčka moje. To je moje torčka tam. A tady je co? Tady jsou houby. Schody nahoru. Tam jsou taky moje torčky, tam jsou taky moje torčky. Tak já to moc nerozumím. Dobře, tady je nějak, tady jsou nějaký točky, jo. Jo, tady je asi začátek, jasně. Tady jsem šel doprava. Ježíš, já jsem se už úplně zamotal. Tady jsem šel sem, jasně. OK. No a teď mi baborať. Takže tady ty točky můžu zničit, protože tady sem cesta nevede. Zpět je tady, to není správná cesta. Tady. Ne. Takže tohle taky můžu zničit. Tak, a jdeme sem. Tak, a tady bych si měl stát k tomu spawneru, že jo?
Je to tak. Tady dole. Jo. Tady jeden. Jak to, že vidím tenhle jeden a nevidím ten druhý. Jo, protože ten je tady takhle. Až, jasně. OK, takže tady, tady. Dobrá. Jak já to udělám? Jak já to teďka udělám? Já si tady asi napíšu souřadnice. Jo, já si tady napíšu souřadnice a udělám si... tady portál, takže 113, takže minus 113, 59 a 136. Přihlásím se vám, až budu ve svém světě a až budu připravený. Takže zatím. Tak jo, tak jsem zase tady. Já jsem samozřejmě trošku hlupák, protože jsem chtěl udělat něco, co vůbec nemá smysl, ale nevadí. Nakonec jsem to vyřešil jinak. Není to tak daleko ty spawnery nebo ten, to místo, kam jsme se chtěli dostat, nebo chtěl dostat. A to je tady takhle. Tadadadada, když půjdu, tak tady, tak. Tady jsem si vykopal takovou cestu vlastně skrz tu horu, proto mi to trošku zmátlo, proto jsem se nemohl vrátit zpátky. Proto jsem vlastně přes tady tuhle horu neviděl ty místa, které znám. Tak, když se dostanu takhle sem, tak tady už je vlastně ten blok, který, když se prokope až dolů, tak se dostaneme k tomu spawneru, na to místo, kde by si měl dát nějaký věci svoje. Ale co jsem chtěl teďka udělat, tak jenom říct vám, že ještě za kamerou potom udělám to, že vlastně vytěžím tady kus té fortresy, protože chci mít tu cestu sem vlastně udělanou ne takhle z netherracku, ale z těch cihel, nebo nevím, jak to mám pojmenovat, prostě tak, aby to vypadalo jako fortresa. A jinak tam v začátku to nějak asi upravit nebudu, udělám jenom tady tuhle cestu s tím, že potom tady dolů udělám schody, které jakoby se budou snižovat tak, aby vedly úplně přímo takhle ze šikma vlastně až k tomu bodu, kde já potřebuju. A to udělám ale všechno za kamerou a potom bych asi nejspíše v livestreamu postavil tu XP farmu. Vznikne teďka takový trošku problém, protože dneska je pátek a já natáčím tenhle ten let's play s tím, že livestream bude zítra, to znamená v sobotu. Takže vy už jste livestream nejspíš viděli, ale let's play vyjde až v neděli. Nebo v sobotu večer, to ještě nevím, asi v neděli, protože live stream bude v sobotu. No, je to prostě takový zkomplikovanější, já se toho nechci dál zamotávat, jo, teďka, ale zkrátka jsem vám chtěl říct, že teďka to bude trošku možná pro vás takový divný, ale nějak to neřešte, přemýšlel jsem nad tím dlouho a je to asi nejlíp, jak to můžu udělat, to, že prostě live stream bude dřív, než to, co vlastně pak uvidíte v Let's Play, takže vlastně to, co uvidíte v Let's Play, bude to zpoždění nebo to, co se stalo už dřív, než bude livestream. No prostě to je složitý, ne? Tohle je hrozně složitý. Já to nechci vysvětlit, ale doufám, že jste snad všichni dost inteligentní na to, že to chápete a že vám to nemusím nějak úplně dopodrobna vysvětlovat. No, já nevím, jak dlouho popravdě natáčím, protože jsem hrál za tou kamerou a myslím si, že už je to akorát tak dost. Já teďka budu za kamerou ještě těžit teda tu fortresu, abych natěžil si nějaký ten materiál a potom v livestreamu si postavím tu farmu. Proč v livestreamu? Tak je to z toho důvodu, že tam si to každý na tom YouTube potom může pustit ze záznamu, že bude chtít se dívat na dvouhodinový díl a kdo se nebude chtít dívat na dvouhodinový díl, tak se může prostě podívat jenom na určitý část tím, že to přeskakovat, přetáčet a nemusím to já nějak editovat potom, prostě uvidíte celou tu stavbu, uvidíte všechny moje smrti, nebudete moc říct, že jsem si něco vymyslel nebo že jsem třeba, nevím, prostě, že jsem si to třeba nahackoval, nebo že jsem to nějak udělal. I když zatím mě nikdo z tohohle nepodezírá, což je dobře, nemáte k tomu žádný důvod, protože snažím hrát co nejvíc vlastně před kamerou nebo v livestreamech.
Tak jo, já vám děkuju za pozornost. Doufám, že až se uslyšíme příště, tak tady už povede cesta k mojí XP farmě a já si budu moct tím pádem opravit všechny nástroje, co mám, protože už mi dost docházejí. Mějte se pěkně, děkuji vám za pozornost, pokud se vám ten díl líbil, dejte mi like, pod videou budu opravdu rád a pokud nemáte odběr, tak dejte odběr, ať vám neutěknou další videa, popřípadě live streamy, nebo také navštivte můj Facebook, facebook.com/jirkakral.cz. Těším se na vás u dalšího dílu a mějte se pěkně, ahojda!